V rámci významného výročí 100 let vzniku Československé republiky se Hradecké Ulrichovo náměstí vrátilo o 100 let nazpátek. Do východočeské metropole totiž dorazil unikátní projekt Roadshow s názvem Zažijte to znovu, který přivezl prvorepublikové městečko a umožnil lidem zažít si vznik republiky znovu. Smyslem je ukázat lidem v nějaké zažitkové formě, jak to chodilo zhruba před těma 100 lety. Takže tady máme několik míst, která byla typická pro tu první republiku, pro vznik Československa. Nejvíce pozornosti lákala prvorepubliková obecná škola, kde se skutečně učilo. Já myslím, že hlavně zažijou hodně legrace, protože si myslím, že lidi se rádi pobaví a mě to taky velice baví, když se zasmějeme. Nicméně něco málo se dovědí o historii. Někdy víc, někdy míň, záleží na to, kolik tam je lumpů a kolik dětí vyrušuje a tak dál. Ale prostě uvidějí tak trošku, jak to asi vypadalo. Pravda, že mi některé starší dámy říkali, no ale taková legrace to ve škole nebyla. Jo. Ale já myslím, že jsou lidi spokojení a já taky, je to příjemný. Návštěvníci obdivovali i prvorepublikovou Laurinku, předchůdkyni dnešní Škody Auto, a virtuální realitu o vzniku automobilismu. Návštěvníci, kteří přijdou, tak uvidí video, které vlastně je zavede do doby před přibližně 100 lety, jak i název akce napovídá. Je to virtuální realita, takže je to interaktivní, mohou se rozhlížet a nejvíce děti to zajímá a baví. Připraven byl i bohatý doprovodný program a na pódiu se hrály dobové písně. Projekt vznikl pod patronátem Ministerstva školství a za úzké spolupráce Národního pedagogického muzea Jana Amose Komenského v Praze. Město Hradec Králové se stalo jeho partnerem a vysoká účast návštěvníků potvrdila, že je to projekt velmi zdařilý.